Dobrý den, zdravím všechny příznivce bojových sportů. Jak jistě všichni víte, příští týden, to je z 2. listopadu v sobotu, se v Českobudějovické Gerbeře odehraje už 7. ročník Pardál Gladiators Night. Se mnou tady sedí Filip Šimeček. Ahoj Filipe. Ahoj. Děkuji, že jsi si udělal čas na náš rozhovor. Chci se zeptat, jaká byla tvoje cesta k thajskému boxu? Začínal jsem s taekwondem, dělal jsem ho asi 10 let, byl jsem i v reprezentaci a postupně jsem tak nějak ochutnal ten tvrdý kontakt a myslím si, že to je super. Nikdo si tam na nic nehraje, ty borci jdou naplno a to se mi na tom líbí. Jaké jsou tvoje dosavadní největší úspěchy? Minulý rok jsem byl vicemistr České republiky v K1 a rok předtím vicemistr v low kicku. Pořádně nějaký titulový pás nemám, v budoucnu určitě bude. Jak vypadá tvůj běžný den? Snažím se stávat teď poslední dobu hodně brzo, abych trénoval i ráno, pak dám oběd, trochu po obědě vyrelaxuju a večer trénuju klasiku, thajský box, nějakou fízu, pokud zrovna nemáme trénink. Snažím se každý den opravdu dřít. No. Děláš nějaké jiné doplňkové sporty? Mám rád crossfit, hodně sleduju různou inspiraci na webu a snažím se tady ty typy tréninku. Mám tu i svůj projekt, jmenuje se to Ultimátní trénink UFT a tímto bych chtěli ostatní pozvat diváky na můj trénink. Je to opravdu pro každýho a každý si tam najde to svoje, není to žádná hra jako ve fitku, většinou lidi chodí prostě jen tak pozovat, ale tohle je opravdu nářez. K jakému typu bojovníka by si se přirovnal? Jsi spíše agresivní nebo taktizuješ? Těžko říct, já bych se vždycky před zápasem se snažím udělat nějaký plán, nějakou taktiku, tý se snažím držet, ale občas se stane, že prostě pár rán koupím a pak jsem jak agresivní hovado. Většinou se snažím se tomu předcházet, ale v tom ringu je takový adrenalin, že pak člověk nevidí a jde si prostě zatím. Máš nějaký oblíbený vzor ze světa sportu? Můj oblíbený fighter je Giorgio Petrosyan, je to několikanásobný vítěz K1 Max. Má taky obrácený postoj jako já, a takže od něj čerpám inspiraci. Potom John Jones, UFC, Anderson Silva, takový velký legendy. No. Co říká na zápasení tvoje rodina? Táta to má rád, ale mamka moc ráda není. No. Bojí se? Bojí se o mě, vždycky je ráda, že přijedu celý, ale když pak jí ukážu nějaký video, tak je pyšná a chválí mě. No. Co to říkají přátelé? Přátelé, těch se moc na to neptám, co na to říkají, myslí si, že jsem asi magor, ale každý fighter ví, že bouchání není jenom o tom někoho zmátit, ale že to je prostě životní styl a každý ví, že to je bomba. Proč jsi si vybral trénovat zde, zrovna v Gladiators Gymu? Myslím si, že Gladiators Gym je v Českých Budějovicích, ale i v jižních Čechách absolutně špička prostě bojových sportů, takže asi proto. Je to super parta, ta sranda, kterou zažíváme na tréninkách, to je nepopsatelný. Většinou lidi, co přijdou noví, tak to moc nechápou, ale my se obrovsky bavíme. Jak dlouho se připravuješ na tento zápas? Vlastně já vím, že jsi měl před týdnem. Měl jsem zápas, ten jsem vyhrál, ale jsem hodně rozbitej. Před tím zápasem se připravoval jsem se asi tak měsíc hodně intenzivně. Měl jsem hodně chuť vyhrávat, předtím jsem měl hodně zranění. Vlastně asi rok jsem byl skoro nepoužitelný, měl jsem kýlu, měl jsem různý problémy, takže teď opravdu hodně chci to ukázat i tady Budějcích. Přesně na domácí půdě. Tak. Jsi nervózní před tímto zápasem? Když přece jenom po výhře teďko musíš být namotivován? Samozřejmě po výhře se vždycky líp nastupuje do zápasu. Tady je to trochu specifické, jak je to doma, všichni mě tu znají, takže ta tréma je větší. Před zápasem strach to není, je to spíš takový respekt k tomu soupeři, ale hlavně taková obava z prohry. Obava z toho, že zklamu přátelé, zklamu lidi, co mi věří, ale s tím tam do toho jdu a je to tak, že kdo se bojí, nesmí do lesa. Máš nějaký rituál před zápasem? Těsně než jdeš vlastně do ringu? Před zápasem rituály žádný nemám, spíš si pustím muziku. Díl před zápasem nějakou klidnější, abych nebyl zbytečně ve stresu, ale těsně před zápasem to odpálím, abych byl nadopovaný. Takže já děkuji Filipovi za rozhovor. Já taky moc děkuji. Určitě všichni budeme fandit a pokud si chcete vy kouknout, jak Filip vyhraje, tak přijďte 2. listopadu, to je v sobotu, do Gerbery. Ahoj. Mějte si.